Milí diváci, vítejte v pořadu Diversity. Dnešním hostem je Jaroslav Dušek, který je známý český herec. A my si dnes budeme povídat o smrti. Jaroslave, dobrý den. Dobrý den. Jaroslave, můžete říct si svými slovy, co to znamená smrt? No to rozhodně ne. Žádnými svými slovy. Kdybych mluvil svými slovy, tak by byste mě nerozuměli. Protože pak bych mluvil jako svůj vnuk třeba, který dneska ráno mluvil svými slovy. Takže můžu vám to říkat svými slovy, ale nevím úplně, jestli z toho budu něco mít chát. Dobře, tak to radši řekněte. Tak jak uznáte za vhodné. No ne, takovými těmi normálními slovy to asi řeknu, že jo. Společnými naopak. To je vůbec problém té řeči, že jo, že jaksi tím, že se snažíme mluvit těmi společnými slovy, tak často nemůžeme říct to, co si o tom doopravdy myslíme, protože nám brání ta slova. Smrt je jedno z těch slov, které jsou náročné v tom, že na jednu stranu jsou jakoby každému jasné, smrt, no tak to víme, co je, že jo. A na druhou stranu vlastně nikdo neví přesně, jak to je, protože jak to je potom, že jo, nebo přitom, tak o tom jsou různá svědectví, že jo, lidi, kteří tedy měli dojem, že prošli branou smrti, a někteří měli dojem, že se vrátili zpátky. Pak jsou i ti, kteří projdou branou smrti a pak komunikují s těmi, kteří teda zůstali, že jo, a podávají nějaké informace. Pak jsou ti lidé, kteří si pamatují, co se dělo v momentě, kdy procházeli jakoby, jak většinou tím tunelem, ale někteří taky nejdou tunelem, je to taky různý. A ti si to pamatují a ti pak vydávají nějaká svědectví, ale samozřejmě je to těžké, protože oni o tom už třeba taky něco četli, taky o tom něco se dozvěděli, takže je velmi křehké tedy být si jist, že ten zážitek je ničím neskalený, jo? Protože naše vědomí nebo způsob snímání smysly mají tendenci nacházet známé věci v tom určitém neznámém prostoru, že? A když koukají na neznámé věci, tak většinou tam nic nevidí. Jo, znáte to, takový ty testy, jak vám dají nějaký skrnky nebo něco, a ty řeknou, co tam vidíte? A někdo třeba vidí dva profily proti sobě, a druhý vidí vázu, a ono je tam oboje. A málo kdo vidí oboje, jo? Samozřejmě však, když je zkušený, tak už ví, že to tam asi bude takhle, tak už jako vidí oboje. Ale na poprvé většina lidí, nebo jako je taková ta jedna se točí doleva, jedna se točí doprava, znáte to, tu siluetu. Silueta rotuje a někteří lidi vidí, že se točí doleva, někteří vidí, že se točí doprava. Ona, a někomu to přeskakuje doleva, doprava, doleva, doprava, rotuje. Tím chci říct, že je to velmi legrační snažit se něco vyjádřit, protože na jednu stranu mluvíte k takové obecné zkušenosti lidí nějakými slovy, která jsou tady jakoby po desetiletí, staletí nebo bůh jak dlouho. Smrt to jistě bude dlouho, to slovo bude velmi staré slovo. A vy jste chtěla vlastně krátký odpovědi. jo, tak dobře, tak já to nám zkrátit. Takže je. O smrti si můžeme něco smyslet, můžeme něco procitovat, můžeme hromadit určité informace, které podávají ti, kteří teda to prošli. Já jsem uváděl první konferenci o smrti. Jmenovalo se to K smrti dobrý festival, bylo to v Ostravě. Další dva ročníky zatím se odkládají kvůli koronaviru. A to bylo velmi krásné setkání, velmi uvolněné. A tam právě o té smrti se hovořilo z mnoha různých aspektů. Díky tomu, že tam byli lidi, kterým se zase dovraždili děti třeba. A oni si to vyčítali, nejprve trvalo několik let. Ale třeba ty děti za nima chodili ve snech a vysvětlovali jim, proč to udělali, co to jako znamenalo a tak. Takže ta smrt je jakási taková brána, zřejmě. A za tou branou je prostor, který je možná v něčem představitelný, v něčem nemapovatelný. Myslím, že ten Michael Newton o tom udělal ohromné práce. Vyšlo tady česky asi 4, myslím, jeho knížky, které jsou všechno o lidech, kteří prošli smrtí. A on zkoumal minulé životy, ale ten průchod tou smrtí, co je po smrti.
co si pamatuju. A oni mu říkali spoustu věcí, on z toho udělal takovou klasifikaci, co je po smrti, jak to tam vypadá, kdo tam je, jak jsou tam ty třídy, kde se lidi učí, nebo ty duše se tam učí a tak. Takže je o tom spousta věcí, mnoha, tedy velmi mnoho. Proto já těmi svými slovy, zatím jsem nezemřel, nebo určitě jsem několikrát zemřel, že no, ale málo, nepamatuju si to přesně, jak to tehdy probíhalo. Takže mám takový jenom pocity, co by to tak mohlo být. Myslím si, že to bude pěkný. Vím, že mě překvapil Jan Werich, který prošel klinickou smrtí a ne úplně se to ví. Je to taková, mluvila o tom jakási dívka, která se s ním potkala někde ve Vídni, kde on se tak jako rozvyprávěl a začali to povídat, že on při té operaci se dostal z toho těla ven, díval se ze zhora, byl mu tam velmi dobře. Pak teda se vrátil do toho těla, ale říkal, že od té doby se vůbec nebojí smrti, protože cítil, jak je to tam příjemný, jak je to tam jako svobodný, volný, dobrý. Ale zase někdo vám řekne, že ne. Jsou přísňáci, ty vám řeknou, ne, ne, bude to ostrý i po té smrti. Takže já vůči smrti zůstávám zvědavý. A jaký je teda smysl smrti? No, to si asi můžeme povídat. Smysl, to je tak oblíbený. Víte, intelekt je taková jako nenažraná potvora, nenasytitelná. A on by pořád něco jako přežvíkoval, nějaké myšlenky a otázky, a co je ta smrt, a co to je život, a smysl života, smysl smrti. A teď se tak jako bání v tom se tím zabývat. Můžete se na to dívat zase. Víte, k dispozici má člověk vždycky mnoho různých úhlů pohledu a velmi záleží, z jaký roviny se koukáte. Jestli z roviny strachu nebo z roviny lásky, jestli se díváte z roviny klidu, z roviny míru, z roviny nějakého všeobecného propojení nebo z roviny nějaké závisti. No prostě kde se tak zrovna jako ta vaše bytost vyskytuje a ta smrt patrně jeden ze smyslů té smrti je ukázat, že ať procházíte kterýmikoli rovinami, tak přichází potom určité vyrovnání rovin. A dejme tomu, že smyslem smrti je vyrovnání těch rovin vědomí a že v tom momentě uvidíte všechny najednou. Že bude ta možnost uvidět tu škálu a pochopit to, čím se třeba člověk trápil v tom životě, třeba trošku zbytečně. Zejména těmi otázkami o smyslu života a smyslu smrti. Proč teda člověk musí zemřít? A člověk nemusí zemřít. Jak to myslíte? No, já si myslím, že člověk nemusí zemřít. Protože jde o to, co myslíte slovem člověk. Že? Já třeba myslím slovem člověk něco jiného. Takže pro mě člověk nemusí zemřít. Dokonce člověk pro mě vůbec neumírá, protože ten je tady pořád. Člověk jako takovej, jako fenomén, jako lidstvo, tedy člověk, jako bytost, je tady furt. Ten neumírá. Umírá jednotlivý lidi, jakoby, ty jednotlivý části toho člověka. Nebo ty projekce, ty dočasné jakoby formy v tom těle. Ale člověk jako fenomén, je nesmrtelný. Člověk jako fenomén, to sice jo, ale člověk jako bytost, který odejde duše. To víte, odejde duše. To je otázka, jestli člověk není ta bytost, která si oblíkla tělo a nic naopak tělo zůstane, že? Jestli třeba duše nikam neodchází. Duše je pořád jako ve svým prostoru, v prostoru duše a jenom odloží to tělo. Třeba já nevím, jo, nebo já si to představuju. Jenom vždycky, jako mně přijde taková ta jistota, že jako odejde duše někam, tak jako kdo se na to kouká, jak odchází duše. Naopak spíš ta duše kouká na to tělo, který tam zůstalo, ne? Nebo já nevím. Já myslím, že to mrtvé tělo nekouká na tu duši už. Že to je obráceně, že to živí, to, co neumírá, je ta duše, že jo. A to tělo tam tak nějak jako odpadne, protože, a možná taky nemusí, dneska jsou ty výzkumy, víte, a to je velmi ošemetný. Dneska hodně ta smrt je takový téma, že? Protože se úplně musí měnit definice smrti. Dřív se domnívali, že to je ta mozková smrt, ale to se ukazuje, že to není pravda, že prostě oni dneska dělají takový pokusy se zvířatama, že vezmou ten mozek mrtvého prasete, po jeho smrti, to prase je mrtvý z těch našich jako pohledů, no a najednou oni umějí ten mozek znova rozhýbat a on začne fungovat. On žije, jako. Funguje dál. To by neměl, podle jako starých teorií, že? A ta definice smrti se hodně mění, protože se stává, že jsou lidi definovaní jako mrtví pomocí těch přístrojů, že? Protože jak to definujete tu smrt, že? Kdy to je, jako? Kdy to nastalo? Kdy to vlastně je? Ty přístroje řeknou, tak se ty čáry jsou takhle rovně, že jo? Už tam není pump, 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 je tam takhle. A takhle třeba tu paní, že jo, v té nemocnici na severu Moravy nebo kde? V Polsku. Podle našeho pojetí smrti,
tato paní nevykazovala žádné frekvence, které my považujeme za frekvence života, a poněž tam nebyly, no tak je to smrt. Jenomže existuje případ třeba slavný z Austrálie, který já miluju, kdy ožila holčička při porodu, kdy se narodila mrtvá. Holčička byla mrtvá při porodu, porodník řekl té mamince, že ta holčička je mrtvá, že to je prostě blbý. A ta maminka měla takovou zvláštní reakci, ona řekla, dejte mi na břicho. Mm-hmm. No a on říkal, no tak ale se to nehodí, protože mrtvý dítě. A ona říkala, ne, já se s ní chci rozloučit, dejte mi ji na břicho. A on ji položil na břicho. A ona ji hladila, tu mrtvou holčičku, po zádech ji hladila. A mluvila na ní. Normálně na ní mluvila, jak se měla jmenovat holčička, jak se jmenuje maminka, jak tatínek, jak ten bratr, jak se na ní těšili. Na to holčička prostě možná začala dýchat. A tehdy se toho doktora ptali novináři, jako jak si to vysvětluje, že on byl u toho. On oznámil, že to dítě je mrtvý, že ho teď viděl, že ožilo. Tak se ho ptali, jako co ho oživilo. A on tehdy řekl, to se mi líbilo. Snad jedině ta láska té maminky nějak překonala tu smrt. Jo. Takže ta frekvence smrti, nebo ta událost smrti se ukazuje čím dál tím divnější. A dokonce teďka oni zkoumali dobrovolníky, kteří dovolili mít na sobě nějaký přístroje, umírající lidi prostě v nějakém hospicu nebo kde. Teď se ukázalo, že oni umřou na několikrát. Jako. Že ty lidi vždycky jako zemře, to srdce přestane fungovat, nic se neděje, je to mrtvý, jakoby, ale oni znova nahodili. A třeba na pětkrát odcházeli, jo, na šestkrát. A teďka, jak to vlastně je, že jo? Jestli znáte případ toho Tomase Benediktuse, že jo, Tomas Benediktus, slavný případ, chlapík, který věděl, že zemře, byl v tom hospicu a říkal té sestře, nebo jeptišce dokonce, říkal nějak, pokud zemře, aby se ho na 6 hodin nikdo nedotkl, teď nevím, 6 nebo 12 hodin. A ona opravdu to dodržela, seděla u té postele, se tam modlila, on byl mrtvej, a po několika hodinách sebou mrsknul a spadnul z té postele a byl živý, požil. A to bylo až po několika hodinách. To znamená, jako ta smrt je taková tajemná, že jo? Možná, že mnoho lidí považovaných za mrtvý, úplně mrtví třeba ještě nejsou, že jo? No, znám případ konkrétního jogína, který zemřel a když ho pitvali, tak řekli, že asi mrtvý nebyl teda. Takže je to taková jako křehká záležitost a vím, že to téma dneska velmi je vzduchu, že jo? Protože se čím dál tím více toho můžou změřit, co se tam děje v těch buňkách mozkových, jak to tam reaguje nebo nereaguje a čím dál tím více taky jako napínavý, kdy to vlastně teda je ta smrt, jak to vlastně je a co se děje v těch okamžicích třeba, kdy to pulzuje tam a zpátky, jestli ta duše se rozhoduje, jestli jako ty, kteří to prošli, že jo, tak popisují, že třeba tam dostanou tu otázku, jestli chtějí zpátky nebo jako v té klinické smrti. No, no. Takhle to tam popisujou. Nebo dokonce teďka mi psal e-mail nějaký divák, že vlastně už byl v té krajině smrti a že se tam před ním postavila jeho babička a řekla mu, koukej nazad zpátky. Teďka ještě není vůbec to chvíli. A hnala ho zpět, jo, on se vrátil. Takže je to taková velká záhada, jak si jednak ta smrt jako taková, jednak kdy je teda definitivní, že už to určitě teda je ono, že jo. Když to člověka spálíte potom v peci, no tak on samozřejmě, pak už se mu ožívá blbět, že jo, to nejde. Ale jsou ty případy, že jo, v těch rakvích našli ty lidi s tou hlínou za nechty a tak, kdy to určitě, no. Zřejmě trošku je předčasně pohřbili. A smrt je prostě tajemná. A člověk jako takový možná umřít nemusí, ale jsme tak všichni zvyklí. Ve starých mýtech máte ty tisíciletí lidi, že jo, takový. A teď jako, o některých se říká, že teda nezemřeli, o některých se říká, že se vracejí sem na planetu, že jako vidějí na těch středověkých obrazech a pak je vidějí zář, toho Saint-Germain a tyhle ty. Takže možností je patrně mnoho. Existuje nádherný film, jmenuje se Muž ze země, jsi z toho viděla, Pozemšťan? Neviděla ještě. A ten je právě o tom, o chlapovi, který neumírá. A žije tady asi 20 000 let. Jakože je nesmrtelný, jo? No, on nevím, jestli je nesmrtelný, ale už žije asi 20 000 let. Je profesorem na univerzitě a ten film začíná tím, že kolegové, profesoři ho jako přistihnou, jak si balí kufry do auta večer a že chce odjet z té univerzity, z toho bydliště, kde tam bydlí. A teď se všichni ptají, co se stalo, Johne, proč odcházíš, něco se stalo a on tak jako mlčí nejdřív. A oni říkají, no počkej, tak jsme tady spolu 10 let jako perfektní kolegové,
jsi skvělý, daří se ti dobře, dobře vypadáš, studenti tě mají rádi, všecko, tak proč? A on jim řekne, no tak jste první, komu to řeknu. A začne právě takový příběh o člověku, který žije už od doby kamenný nebo jaký. A oni myslí, že vymýšlí nějakou povídku. Tak mu ji tak jako glosují, tu povídku. A ten mikrobiolog říká, no tak ono, je to možný, ty buňky vlastně se pořád obnovujou, že jo? Mm-hmm. Takže kdyby ten kód se našel, jak by ty buňky pořád se obnovovaly, tak by ten člověk vlastně nemusel stárnout. Teď to nám někdo hodnotí z nějakého jako spirituálního hlediska, tak? No a tak se tím tak zabývají, až konečně pochopí, že on teda mluví o sobě, a že to je on, jako kdo prošel ty desetitisíce let života na Zemi. A dál prozrazovat nebudu, se na to koukněte, nemusím na to koukněte, dá se to najít normálně na internetu, pozemštěm. A tam se právě jak si připouští, nebo Karel Čapek měl věc Makropulos, že jo, hru o Ellen Makropulos, která neumírá, jakoby je nekonečně tady letitá, ale samozřejmě ten člověk jako vždycky přemění tu identitu, aby nemátl to okolí. Tenhle profesor právě každý 10 let přejíždí do na jinou univerzitu, protože začne být pak už nápadný, že on se nemění, že je stejný. Mm-hmm. No, takže on bude sedět, tak vždycky někam přejede jinam. A tam zase začne s trochu jiným jménem, že jo, působit. Tak to je zajímavý. No. Takže třeba se mezi náma pohybují lidi, jako který... Že byl nesmrtelný. No tak co my víme? Jak se můžeme být jistí? A je nesmrtelnost vůbec žádoucí? No to já nevím, jestli je žádoucí. Ale vypadá to, že teďka jo, všichni se bojí smrti, říkají, že když lidi umírají, že je to špatný. No, tak ano, asi... když jsme u toho, proč vlastně smrt naší společnosti je stále silné tabu? No tak to je naší společnosti, myslíte, jakou společnost naší? Naší kultuře. Jako, no ne, a co to je naše kultura? Myslíte jako české, Čechy, Morava, Evropu, euroamerickou, nebo kterou? Jsou kultury, kde současně na planetě, kde smrt není žádný tabu, že? Kde prostě... Já myslím v České republice třeba. České republice. Mm-hmm. No tak smrt ale už taky přestává být takové tabu, už je mnoho hospiců a putovních, mobilních hospiců, zařízení, kde se s tou smrtí komunikuje, hezky se... jak se k ní, na ní lidé připravují a chystají. A také většinou umírají smíření, hezky. Říkali sestry, že 95% lidí umře lehce, hezky, smíření. Že jenom malé procento buď se zlobí, že nechtějí ještě umřít, anebo to považují za nespravedlnost, anebo prostě se bojí toho, co bude a nechtějí si pustit toho života. Že? A pak má někdo takový ty motivy, že třeba čeká, chce se rozloučit třeba se svým partnerem. Mě vyprávěli z jednoho hospicu, že měli paní, která vlastně umírala, měla už být mrtvá a pořád umírala, pořád to nekončilo a už to bylo takový divný, protože všechny známky byly, že už teda odchází a ona už nekomunikovala, byla jenom jakoby v limbu nějakým takovým. A oni najednou někoho napadlo, že možná se chce s někým ještě rozloučit, ta paní. A teď přemýšleli, kdo by to mohl být, protože se všema se rozloučila už. A napadlo je, že to je její první manžel, který žil někde. A teď ho vypátrali, že je někde na Novém Zélandu, ten člověk, a zavolali mu, jestli by mohl přijet se rozloučit s tou paní. A on říkal, já jsem na Novém Zélandu, já dřív než za 3 měsíce, nezlobte se, nepřijedu, protože to neumím takhle zařídit rychle. A tam zase někoho napadlo, co kdyby to jste udělal po telefonu. Že byste, my prostě dáme ten telefon k ní na ucho a vy se s ní rozloučíte. On to udělal a paní zemřela. Takže někdy překvapivě lidi jako oddalujou ten odchod, protože ještě něco nemají třeba hotovo, třeba vyřešeno. A to tabu té smrti je hodně z doby komunistický, si myslím, protože v té době, to víte, to byl takový optimismus, to se to žilo, že jo, světlé zítřky a všechno poručíme větru, dešti a smrt se tam vlastně hodila do toho hávu, takže byla taková zvláštně zamlčovaná nebo tak jako dávaná stranou. Umíralo se někde v nemocnici, že jo, doma, málo lidí se umíralo doma, v kruhu rodiny, že jo, to nebylo úplně obvyklý tehdy. A dokonce z té smrti měli komunisti takovou hrůzu, že třeba hra, která se jmenuje Pazuchinova smrt, tak se to jmenuje, to je ruská hra, napsal to Seltykov Ščedrin, jmenuje se to Smierť Pazuchina, Pazuchinova smrt, tak si to představte, že se to muselo jmenovat tehdy Pazuchin a 3. Protože nedovolili, aby byl v názvu smrt, že je to depresivní, že je smutný, až to se nehodí pro ten dobrý komunismus, který tak hezky tady socialismus lidi opečovává, tak na tu smrt myslet nebudeme. Bylo to hodně zvláštní vytěsnění. Je to stejně jako vytěsnění spirituality. Ruku v ruce
s vytěsněním spirituality jde vytěsnění smrti. Mm-hmm. Najednou se zabýváte tím pozemským životem, to znamená ta půjčka, že jo, novomanželská, manželská hypotéka, výhodná nějaká pro mladé do 35, budujete, tvoříte, všechno probíhá pěkně, bude o vás postaráno důchod, potom nějaké zařízení, kde vás teda jako nechají tak nějak zemřít nějakým takovým stavu, že už ani nevíte, co se s váma děje. No a takhle nějak se to, na tohleto se to soustředilo, že jo. A zmizela nějaká spiritualita, otázka, co je ten člověk vlastně teda. Kde to je v těch vrstvách, že jo? Jestli je to jenom ten, kdo sedí v té košili tady a v kalhotách a takhle tady jako klábosí přes stůl, anebo jestli ten člověk je opravdu jakási zároveň mimotělní bytost, která může jaksi určitým orgánem svým putovat prostě prostorem, vesmírem a časem napříč, jo? Kdo to je? Pardon, že vás teda přerušil, ale kdo to teda je, ten člověk podle vás? No, to je právě ta otázka. Vy nevíte? To je právě ta. No, ale kdo to ví? Kdo to ví? No. Rozumíte, člověk, to je tak famózní tajemství. Každýho přeci napadne, že v nás je duše a duše je obalená naší schránkou. To každýho nenapadne. Toho napadne, až když se to od někoho jako doví, když mu to někdo řekne. Možná, že prostě někoho napadne to úplně jinak. Že my jsme v duši, ne že v nás je duše. Mm-hmm. Třeba někoho napadne. Že my jsme v duši. To je ten obal, to je to, v čem jsme. A někdo má duši vevnitř. A někdo má několik úrovní duše. O tom se můžete bavit s odborníkama různýma. A ty vám řeknou, že duše takhle i povyleze z těla ven třeba, když je potřeba, nebo vám ji povytáhne takový expert jeden. A jo, to jsou ohromné věci. Když si přečtete manžele Tichoplavovi, takové badatele vědecké z Ruska, tak ty vám tam popíšou experiment, kdy vojáci uměli v takovém speciálním tubusu vystřelit duši z těla. Tam strčili dobrovolníka a vypálili mu duši z těla, ta lítala někde vesmírem, pak se vrátila do toho tubusu. To oni dělali jako vědecké pokusy, vojáci ruští před mnoha lety. To jsou úžasné knížky. Takže tam potom jakoby zjistíte, že jsou duše, které se třeba dělily na dvě, do dvou těl, dělali se takový alchymistický pokusy, jo, rozmanitého typu. To je prostě nekonečné bádání, nekonečné tázání, jak si, kdo je vlastně ten člověk, jako. Jestli je to takový ten, kdo prostě jí a kadí, čůrá a rozmnožuje se a hlavně schání peníze, aby tak nějak jako přežil. A nebo jestli to ten, kdo prostě nepotřebuje vůbec nic, než zakoušet třeba krásu, jo. Kdo to je ten člověk? Je to ten i onen? Já bych asi stala u toho zvyklého konceptu možná. No, ale to se vám jenom zdá, že máte nějaký zvyklý koncept. To stačí otevřít koncepty jiných zvyklostí a pokáte. To jsou zvyklí, to jsou starý koncepty. Tohle to, o čem povídáme, jsou mnohem starší koncepty, než ty naše zvyklí. A může být? No, akorát, že jsme na ně zapomněli, se nám nehodí do krámu. Protože jak byste manipulovali člověka, který by věděl, že je nesmrtelný? Že jeho síla je neomezená, že jeho tvořivost je neomezená. Jak byste chtěla potom mu vnutit nějaký strach? Jak by se vám to povedlo? Že to by šlo blbě. Ale když mu řeknete, že vězí jenom v tom těle a že zemře a že to ještě bude bolet a nevím co, tak samozřejmě si dá říct takový člověk. Vnímá člověk vlastní smrt? Jo, asi jo. A co při tom cítí, nebo? Nevím, ale třeba mě napadl hned Redfield, že, který popisuje člověka, který si nevšiml, že zemřel. Že? Protože zemřel náhle, velmi prudce při nějaké autonehodě. A to je taková situace, že oni jsou jakoby v tom zásvětí, že on tam vidí takový člověka, který tam jakoby v tom nehmotném světě rychle zhmotňuje pořád knihovnu a potom strká knihy. A on se ptá ten hrdina toho, co ho doprovází, toho mnicha, říká, co to dělá. A on říká, tenhle ten muž zemřel, ale nevšiml si toho. A on se stále snaží vytvořit si svoje známé prostředí, aby se cítil dobře. Jo, což je to, o čem se bavíme, když říknete, zůstaňme u toho obvyklého konceptu. Je to úplně vlastně stejný, jako když ten člověk po smrti se snaží vytvořit prostor, který znal před smrtí, a protože si nevšimne, že je po smrti. A teď se snaží to vytvořit tak, aby byl jako doma. A stejně tak my používáme ty takzvané domluvené známé koncepty, abychom jako byli doma, aby to bylo jako v pořádku. Jo. Jenomže právě jedna z nejzvážnějších obav člověka je ta obava z toho neznáma úplně. Jo. A určitá zase část bytosti jde do toho neznáma. A tam je
tam je spousta možností, jak věci jsou. A protože z určitých pohledů zase takových těch kvantových fyziků a tak dále, ta realita je taková záhadná, že jo, je to takový popisovatelný obtížně, tak je to možná možný, že každý člověk žije v určitým typu projekce. Existuje teda posmrtný život, když jdou ty duše do toho neznáma? Kam teda odchází? No, zase, no to je spousta autorů, kteří vám to budou popisovat různě. Jo, někdo tvrdí, že, jak to říkal Jirka Ledvinka, no ty, co tam chtějí mít to nebe, tam mají nebe. Jakoby ten prostor je ochoten se i přizpůsobit, on vám to tam vytvoří, jak si to naprojektujete. Teď si představte, že byste připustila myšlenku, že po smrti to bude tak, jak vy to prostě teda budete tvořit i po smrti. No to by bylo skvělé. No a proč by to nešlo? Já nevím. No právě. Já jsem se ani na tím nesamstala, ale... No právě. Přemýšlím, jestli je právě nějaký posmrtný život, nebo kam vlastně ty duše odcházejí, že jo, když zemřou. Jaký je vlastně její osud pak? To je různý. Třeba indiáni říkají, že duše se spojí zase do toho celku, že splyne. Někdo tvrdí, že jsou, že zůstanou a že se jako lezou do dalších těl. Někdo to popírá, někdo říká, že ne, že ta duše se prostě jakoby rozplyne, jakoby jako indiáni pohřbívají tu duši tak, nebo některé kmeny amazonské věří, že člověk je ze dřeva, jo? Že pocházíme ze dřeva. Což zase, když potom znáte čínskou medicínu a pojetí prvků a to dřevo, tak pochopíte, že to docela dává smysl. Jo? Ono to nejdřív to vypadá jako já ze dřeva, nejsme ze dřeva, že jo. Ale to dřevo je určitý symbol, typ určitý růstu, zrání, energie a v tu chvíli je to ten počátek vlastně, jo. To dřevo jako takový, takže potom my bychom tam moc mohli pocházet a indiáni si to symbolizují do špalků, takže když zemře člověk, tak oni nejdřív pohřbí tělo, 2,5 metru pod zem, tam někde normálně v té vesnici neoznačuje se hrob nějak, jako ne. Prostě jsou tam ty předkové, jak se říká, kráčíme po kostech našich předků a rok, dva potom pohřbívají duši. A udělají třeba několik najednou těch pohřbů duše, ozdobí ten špalek a jakoby navážou tu duši, která tam mezi tím jako se ještě pohybuje pořád, tak ji navážou na ten špalek a pošlou ji po Amazonce do moře. A ona dojede do toho oceánu, tam prostě zase se spojí, pak se buď to vidělí, nebo s nějakou příměsí přijde zpátky. Těch možností je mnoho. A mě baví ta představa, že opravdu to můžeme tvořit tak, jak to prostě chceme tvořit. Jo? Že to nemá žádný omezení. Že to nemá žádný, jako takhle to nejde, bude to tak. Stejně jako v životě, jo? Rozumíte? Jo, ale spadnul vrtulník, všichni byli mrtví, keller, všichni kelner, ale ten jeden ne. Ale jak to víte? Jak to víte, že to můžeme vlastně sami věřit, teda sami budovat? No protože vám to říkám, protože je mnoho případů, kdy všichni poctivě jedou podle toho předpisu, třeba zemřou při pádu letadla, ale jeden nebo dva lidi tam nezemřou, oni vylezou z toho letadla. Aha. Ale jak to, že vylezli? Rozumíte, Hešlová Kristýna, pokud se nepletu, záchranářka, dcera Cyrila Hešla, jestli ta historka ke mně přišla správně, tak jak je, tak ke mně přišla tak, že ona byla se skupinou, ona je horolezkyně taky mluvní, šplhali na nějakou vysokou, nevím, 7000, 6000, nedosáhli vrcholu během toho dne, tudíž museli bivakovat pod vrcholem přes noc. Ona se probudila ve 3 hodiny ráno, všichni spali, ona si řekla, že se půjde podívat, že začne sama stoupat a po určitou chvíli jí napadlo, že by se jí líbilo, jak to vypadá z druhé strany ta hora. A začala postupovat z druhé strany, tady se utrhla lavina a všechny zabila. Celou tu výpravu. A ona jediná přežila, protože prostě proč? Měla štěstí? Chtěla, chápete tu symboliku? Chtěla se jí podívat z druhé strany? Asi jako, ne. No, když říká se, že jste na druhé straně, vy jste mrtvá, že jo? Že se jdete podívat z druhé strany, nebo no, že lidé z druhé strany s náma komunikovat. Ona se chtěla podívat z druhé strany. To je tak neuvěřitelný příběh, jo. Jestli je to pravdivý, já ji neznám, tu Kristýnu, kterou jsem s ní četl skvělý rozhovor, kdyby náhodou na to koukala, tak jí moc pozdravuju. To se mi hodně líbilo tehdy, jaký rozhovor poskytla na jaře. No ona se taky říká, že někteří lidi mají kolem sebe nějaký anděl, který je stráží, že jo. Říká se toho mnoho. Já znám třeba kamaráda, který když byla tsunami, v Thajsku tehdy, ta veliká, tak on mi řekl, to bylo zvláštní, člověče. Já tam koukal a tam byly lidi označený 2 barvama. A ta jedna barva označovala lidi, kteří to musí přežít. Aha. A to byly ty, co třeba je vyvezl krokodýl na zádech.
nebo ta naše modelka, jak tam na Strobně visela, jo, Němcová, myslím se jmenuje. Nebo můj kamarád, který stál dva dny na střeše hotelu s dítětem a s manželkou, protože všechny v hotelu byly utopeny, ale on vyběhl na tu střechu, jo. A to je to, ta zvláštnost toho, jo, že proč říkám, že možná to můžeme tvořit ještě jaksi svobodněji, než si myslíme. Ale protože si to nemyslíme, no tak nám to nejde. Jasně. To víte, že to nejde. Tak jako když budu věřit, je to, přirovnejme to takový jako, dejme tomu, méně osudové záležitosti, jako je smrt. Mm-hmm. A představme si třeba zranění. Něco prostě nepříjemného, co jako narušuje ten komfort života. A existují situace, kdy lidi dokážou velmi rychle zahojit zranění. Nedává to jakoby smysl fyzikálně. Třeba Wayne Dyer popisuje příhodu, kdy byl v rodném domě, nebo kde Františka z Assisi, nebo jestli rodný domě, v tom domě, kde František přebýval, byl tam s nějakou výpravou a členem výpravy byl člověk, který byl v oberlích, protože byl nějak na tom špatně. A chtěl taky vylézt po točitém schodišti nahoru, se podíval do nějaké komůrky Františka z Assisi. A ten člověk se tam spříčil. Tak se to zužovalo, to schodiště. Tak on se spříčil s těma berlema a on nemohl dál jít s těma berlema. A ten Wayne Dyer bez váhání mu řekl, já vás tam vynesu na záda. A vzal ho na záda. A jak ho vzal na záda, tak si uvědomil, že vlastně má špatný koleno. A že má jít na operaci s kolenem. A nezbylo mu než říct, svatý Františku, asi ty pomoc mi prosím. No a pak vyběh s ním na záda, to schodiště tak rychle, že ty ostatní lidi přišli za ním až za nějaký minuty a nechápali, jak on s někým na zádech tam sprintuje, jo? A od té doby se koleno uzdravilo a nemuseli jít na operaci. To znamená, že to jsou tu určité možnosti velmi záhadného typu, kdy určité energie se spojí a umožní něco velmi nepravděpodobného z hlediska toho obvyklého tedy konceptu, toho rozumu. A já mám to štěstí, že můžu potkávat lidi, kteří se takzvaně zázračně vyléčili z nevyléčitelných diagnóz. Jo. A těch lidí už jsem potkal docela dost na svůj život. A teď oni vám to popisují různě, jak se to stalo, jak to proběhlo. A často je to v momentě, kdy buď to se úplně odevzdají, dejme tomu Bohu, někdo by řekl, nebo životu, někdo by řekl univerzu, jak to prostě člověk má jako v tom návyku. A někteří jakoby začali vědomně tvořit jinak svůj život a tím z něj jakoby tu nemoc, ona odpadla, už tam nebyla potřeba. No. A i tohle je možný. Takže možná, že i s tou smrtí lze v určitým smyslu pracovat a možná, že to není. Tam je totiž, víte co, tam je taková zvláštní situace. Mnoho lidí zemře, teďka jako myslím lidi, kteří jsou v kondici, dožijou se vysokého věku a velmi mnoho jich končí svůj život, protože jim třeba už všichni umřou, ty kamarádi. Takže mají pro co žít. Nemají tam jako nemají nikoho. Nemají smysl života. A oni třeba řeknou větu, to řekl 93 letý děda mý ženy, už mě to nebaví. Umřel během několika měsíců. Ty lidi řeknou, už mě to nebaví. Jako. Dokud je to baví, tak jsou naživu. A pak je taky otázka, jako jestli ta nesmrtelnost k čemu je, když by vás to nebavilo. Že? A zřejmě, když vás to nějak hodně bavilo, tak byste se možná mohla dožít hodně. Teď zrovna jsem četl o nějakým tomu Rusovi, co měl těch 140 let. Že? Údajně to prokazovali. Ale to je z minulého století případ. To je jako, docela jako, teď jsem o tom někdy četl článek, že chlapík teda vykazoval 140 roků věk. A že byl velmi dobrý kondici. Já jsem viděl 106-letýho pana Alojze Vocáska, s kterým jsem natáčel, tehdy on byl nejstarší Čech. To byl velmi bystrý chlapík i v tom věku. Viděl, slyšel, reagoval, dělal vtipy. Byl, na tom byl mnohem líp než mnoho 50-letých lidí. A některý lidi vám řeknou, jsou mrtví ve 30. No to jsou mrtví, oni nežijou. Oni tak jenom přežívají. Vlastně to není život už. Je to takový jako vegetace taková. Takové udržování, no. Takže je to ta otázka, co je život a co je smrt a jestli náhodou někdo není mrtvý už zažívá a jestli někdo veselé, jak si nežije i po smrti. Já bych se ještě vrátila k té duši. Proč ta duše vlastně opakovaně se vtěluje? Když to já si třeba nemyslím, že to já nevím. A co si myslíte teda? No, že ego sem půl leze do kola. Aha.
ego se přilepuje na ty zrozence. Mm-hmm. Potřebuje, protože ono nemá vlastní existenci, ono nemá jakoby svoje tělo, svoji energii, ono se jako přivtěluje mm-hmm. Na ty energie. Takže já si myslím, že ten, kdo tady rotuje, je to ego, že to se potřebuje učit. Mm-hmm. Ta duše je učitelka v mým pojetí. Ona učí. U mě duše není tak, kdo se učí. Mm-hmm. A co učí ta duše teda? No ta učí to ego, to tý zvláštnosti, že jo, že ono překáží samo sobě. Mm-hmm. Že na jednu stranu jako je potřeba, aby existovalo, ale do určitý chvíle, já to někdy přirovnávám k tomu, jako že duše je motorový letadlo, teda že duše, ego je motorový letadlo mm-hmm. a duše je kluzák, kterou to motorový letadlo roztáhne a v určitou chvíli by jí mělo pustit a ona potom už plachtí, ta mm-hmm. duše. A to ego je tam od toho, aby jako jí vytáhlo do toho, do té možnosti. Jenomže většinou to je tak, že potom to ego nechce to pustit. Mm-hmm. Ono říká, ještě se poletíme podívat někam jinam. Počkejte, ještě někam zavezu. Ona tam volá, už mě pust, už je to dobrý. A on, ne, ještě by si mohla spadnout ošklivě. Mm-hmm. A už nechce se vzdát toho jako pocitu, že to řídí. Mm-hmm. Jo. A to je takový jako zjednodušený příklad. Jo. Ale ono jak jinak to, jaký příklady použít než zjednodušený, mm-hmm. že? Na tuhle tu rovinu, kde, o který stejně nevíme nic. No. Je teda smrt konec existence? Ne, není žádný konec existence. Tady to pořád trvá, ta planeta, my jsme tady pořád. Tady je 8, tady přibývá lidí. Tady, co jaká smrt, tady to jede, že jo, tady to bují. Lidí je víc a víc, každý den přibývá na planetu 100 000 lidí, nebo 150 000 lidí. Takže konec existence, víte co, konec existence je vlastně spíš ta, jako by, byť mrtvej zažíval, no. To je asi konec existence. Jak to myslíte, byť mrtvej zažíval? No, že ten člověk už jenom přežívá, že nežije, že ztratí chuť, ztratí radost ze života, už se jenom bojí něčeho. Vlastně není vůbec jasný, proč jako žije dál, k čemu mu to je, když se bojí, nevyhovuje mu to, všude vidí nebezpečí, strach, na každém rohu číhá někdo, virus, bakterie, vrah, násilník, já nevím, to, cizí armáda. Jo. A tak k čemu takový život? Tak možná ten strach opodstatněný, že jo? No ale čím? Tady vám říkám, je víc a víc lidí. Mm-hmm. Tady to lidstvo přežilo všechny tragédie, všechny války, všechno přežilo. Pořád to trvá. Ten člověk furt žije. Dokonce se pořád ho přibývá na té planetě. Tudíž bát se smrti je sice zajímavý, ale zdá se, že ta bytost naopak, jako by se to vůbec nějak tím, možná, že se tak rozmnožuje ze strachu, ze smrti by řekl někdo. Jo. Myslím si, že smrt není konec existence, že znovu to říkám, smrt je brána, kterou procházíte někam do tajemného prostoru dalšího a možná, že z něj jdete do dalšího prostoru, další smrti určitýho typu, protože opouštíte určitý typ projekce nebo typ světa. Vy si to představte, že to, co označujeme slovy smrt, je, někdy se říkalo spánku malá smrt, mm-hmm. jo? Že člověk, když usíná, tak vlastně jakoby, on nevěděl, jestli se probudí, jo? Nebylo to jistý. Bylo to pravděpodobné, že by se mohl probudit, ale jistý to nebylo. A tomu spánku se říkalo malá smrt, kdy jdete do toho prostoru snění. A možná, že ty jednotlivé smrti, ty kroky, ty průchody, jsou průchody z určitého typu snění do jiného typu snění, do jiného typu takzvané existence, protože těch možností patrně máme na určité úrovni vědomí hodně. Jo. Mm-hmm. A my jsme tak jako hodně tady, samozřejmě jsme tady v těch tělech, no tak jako se nám to tak připadá, že to je snad jediný, co je možný zažít, jo. Ale my jsme od někud museli přijít. Jo. No a odkud teda? No právě, a odkud jsme teda přišli, jakoby, kde jsme byli. Jak se někdy dítě zeptá, a kde jsem byl předtím, že jo? Kde jsme byli. A teď se ukazuje, že jsme byli někde v krvi, ve spermatu, v genetickém kódu. A najednou si můžete představit existenci jako pohyb genetického šroubovic, DNA, který prostě se pohybují a tvoří si typy vesmíru a typy projekcí, ve kterých budují potom ty, jako ty nosiče, že jo? Ty vehikly. A ve kterých potom jsou. Viděla jste teďka tu nádhernou fotku buňky
ze všech těch možných rezonancí, mikroskopů. To je jakoby ta buňka má v sobě miliony dalších sekvencí. Jo? Mm-hmm. To není jak jsme si to ve škole, že buňka, tam nějaký jádro, to se to tam nějaké pokrdla. Mm-hmm. Ne, najednou to je fotka. Je ta buňka jak vesmír, jo? Je neuvěřitelná. Mm-hmm. A teď si představme, že a teď ty buňky, ještě v nich jsou ty genetické kódy, ty šroubovice, a ty si tvoří ty buňky, že? A ty buňky se slučují a vytváří různý typy těl, projekcí, a nebo třeba čekají někde pod zemí, čekají na to, až bude, že jo, možnost na tom povrchu té konkrétní planety začít zase tvořit ty sekvence těch jakoby těl. Do té doby se klidně čeká jako v konzervě, prostě ta buňka přežije, že jo, tisíciletí ty umějí přežívat jakoby v takové rezistenci nekonečně dlouho vlastně, že jo. Takže ty životy takhle někde čekají, ty šroubovice si tak jako existují a tvoří si nás, že jo. Přijde vám to magický? Nevím, jestli magický, ale přijde mi to možný. Jo? Přijde mi to možný. Já tím odpovídám na to, jestli končí ta existence. Jo? A to bychom museli právě si tedy položit otázku, co je ta existence. Co se tím myslí? Jestli je to DNA, nebo to ještě není existence. Jestli je to až já nevím co. Teď někdo řekne, že buňka nemá vědomí, ale jiný vám řekne, že má vědomí, má. Buňka se umí rozhodovat, ano, ne. Komunikuje, ví dobře. A teď co s tím, že jo? Kde teda je ta existence ještě a kde už není? Jo? A já si myslím, že my nemůžeme jakoby vyjadřovat neexistenci. Nemáme na to žádný nástroj, jak vyjádřit neexistenci z pozice existence. Protože prostě my jsme v té existenci, jsme v ní. A můžeme si jako intelektuálně něco říkat, že pak neexistujeme nějak jako v určitý tý rovině. Ale ta existence jako taková se na to neptá. Ta si tvoří další své projekce a existuje dál. To je ohromně, to je fantastická. Teďka, jak o ní mluvím, tak vnímám, jaká je to famózní jako síla je slabý slovo. Jo. Jakoby, vlastně zase ta slova na to nejsou. To je ten problém. Ten základní problém, že vždycky těch hovorů všech je v tom, že se bavíme těmi slovy. A já jsem četl pěknou knížku, kdy komunikuje nějaký médium s jakýmisi bytostmi a oni jim kladou různé otázky, zvídavé, a tam často padne odpověď, na tohle to nemáte slovo. Jo? Abychom my vám teď to sdělili, to, co bychom chtěli, tak my vlastně zkusíme to popsat takhle, ale to nemáte na to slovo. Vy na to nemáte slovo. A v tu chvíli pochopíme, že meze naší existence nebo představy o existenci jsou dány slovy, kterými operujeme, kterými disponujeme. A my za ta slova jakoby těžko můžeme jít, protože co tam je za slovy, že jo? Tajemství. No. Rozhodně je tam ta existence, ještě další, ale jak ji chytit, jak ji popsat, jak ji zobrazit, že jo? Protože my všechno potřebujeme jakoby popsat, pojmenovat, zobrazit. A pak to teprve jakoby pro nás existuje. Do té doby nevíme, co to je. Jo? A ta existence je zároveň, takhle to ještě řeknu. Staří indiáni třeba měli to pojetí, kdy říkali, tento svět je tvořen dvěma takovými základními principy. Jeden je tonál, jeden je naval. Ten tonál, to je to, co vidíme. To je to, co popíšeme, to, co pojmenujeme. A to naval je to neviditelné, nepopsatelné, nepoznatelné, co se skrze toto všechno projevuje. A my můžeme z těch projevů usoudit, že tam je něco, jakési podhoubí, které nás propojuje, lidi, zvířata, rostliny, planety, galaxie. Je tam cosi, co nás spojuje, nějakým způsobem záhadný, protože to funguje dohromady, už tak jako miliardy let to funguje, tak to asi bude to něco zajímavého. Ale my to nemluvíme. A teď oni říkají, temná hmota, temná energie. Já nevím, co si vymýšlej. Teďka je pátá síla, objevili pátou sílu, že? Pátou interakci, objevili fyzikové. A pořád něco jako se nachází jakoby novýho v té existenci, že jo? A ukazuje se, že ta existence jako je nekonečně popisovaná, dál a dál je popisovaná. Dřív se myslel, že to skončí u atomu, pak se šlo do atomu, teď jsou tam nějaký síly mezi nimi, teď jsou tam nějaký struny vesmírný a pořád tam je něco, čím my jakoby popisujeme tu existenci. A pro spoustu lidí je to úplně nesmysl, že? Protože
Ježíš Maria, to čemu mi to asi bude, Lizo? Tadyhle takovýhle myšlenky nějaký, to asi nemáte co na práci, co? Běžte pěkně. Jo. Ale část lidí jsou ti, kteří mudrujou, představují si to, jo? Mm-hmm. A možná, a to nevím, to jenom tak jako si představu, že tyhle ty lidi, takový ti, co promýšlí ten vesmír, že oni vlastně drží zároveň ten vesmír pohromadě, tu projekci. Mm-hmm. Že oni vlastně, pro všechny ty, kteří říkají, Pane Bože, to jsou tlachy, co vy to tady, prosím vás, vytážete, tak pro tyhle ty všechny oni pořád udrželi vlastně ten prostor v nějaký konzistenci ještě, mm-hmm. jo, v něčem, co ještě funguje jako společný prostor. Možná tak je, proč by ne? Já mám svoji teorii, že lidi, že na té planetě pořád vždycky někdo spí a někdo je vzhůru, mm-hmm. a právě proto, že vždycky někdo spí, tak se to pořád tady ještě nezhroutilo. Protože ty lidi v tom spánku udržují tu vibraci, jsou v kontaktu, jsou v souladu, jsou v synchronicitě, protože spějí, takže jsou s tím vesmírem v tom souladu a ty drží pořád ten svět pro ty, co bdějí, tak ho kotvějí, jako držej ho. Tak já si to představuji, no? Že bez toho by to nešlo. Bez toho by se už polovina lidí, no, tři čtvrtiny dávno zbláznila. Mě totiž pořád nejde do hlavy, proč nám to je vlastně jako utajováno. A co? No, ta existence celkově. Tak tam není nic utajováno. Proč myslíte? No je, protože my si vlastně nepamatujeme, kde jsme byli v minulém životě. Ale někdo to ví. Jsou lidi, kteří jsou přesvědčení, že to vědí. Poznávají, to jsou popsané případy, to je ten kluk, ten vyjmenoval letadla, se kterýma lítal za té války. Ten, jeho tatínek tomu nevěřil. Tatínek byl totiž křesťan, nevěřil na tu reinkarnaci. Mm-hmm. Takže ten tatínek byl velmi proti tomu. Mamince se to líbilo, že chlapeček si pamatuje, že byl pilotem za války a tohle. A tatínek byl takový, že to je blbost, že to právě odporuje jeho víře a začal to zpochybňovat. Mm-hmm. Takže mu začal klást otázky tomu klukovi. No dobře. A jako čím jste lítali, jakýma letadlama? A on mu začal říkat ty značky těch letadel, ten malý kluk. Pak mu vyjmenoval, jak se jmenovali ty spoluletci jeho. A ten tatínek zjistil, že všechno je pravda, že ty lidi existovali, že ty jména jsou někde zapsané. A on jim řekl, kdo byl on, ten kluk. No a představte si, že došlo to tak daleko, že on se setkal se svojí tehdejší sestrou. To znamená se sestrou toho zemřelého pilota, který se katapultoval z letadla, který padalo. A právě tenhle chlapeček, když se narodil, tak on dělal taký, on tak jako kopal do vzduchu nohama podivně a křičel, že bál se. A pak se ukázalo, že to byl ten moment, kdy on se katapultoval z toho hořícího letadla. Že on to opakoval, jako v těle to měl v paměti. No a on se setkal s tou sestrou toho zemřelého pilota. A on ji poznal. A uvedl ji do naprostýho šoku, protože on jí popsal detaily, který ona řekla, to mohl vědět jenom můj bratr. Mm-hmm. To jinak není možné. Samozřejmě si to můžeme vysvětlit tak, že on se mohl napojit na určitou databázi informací. Kde to možný je lecos, jo? Že třeba měl tak silný spojení z nějakého důvodu. Všechno, jako vždycky to můžeme nějak vyložit, jo? Mm-hmm. Jak se nám to hodí. Řekneme, ale to nebyl on tehdy. Ale on se prostě do té paměti dostal z nějakých důvodů, mm-hmm. a tak dále. Ale jsou popsaný, docela se to zkoumalo, jo, ty případy těch dětí, kteří to popisovali. Mm-hmm. Mě by spíš teda zajímalo, jak je to teda možné, že se to někdo pamatuje a nikdo ne, teda, že někomu to je snad vymazáno z toho vědomí, nebo jak se to vlastně děje, že ty duši se celý ten pamatujete si všechny svoje sny, které jste prožila za život? Ne. No. A pamatujete si třeba každý den svého života? Ne, jenom to nejdůležitější. A kdo vám to vymazal? Vymazal vám to někdo? Asi ne. Nebo si to prostě nepamatujete? Ne, no, já si to nepamatuju. Rozumíte, co se ptáte? Uh-huh, jasně. Jo, že ono, když se probudíte ze sna, tak se vám může stát, že se probudíte třeba uprostřed noci. Uh-huh. Ten sen je tak silný, že si ho pamatujete, že jo? Říkáte si, to je úžasný sen, ten si musím pamatovat. A znovu a nevíte ho. Uh-huh. A teď můžete si říkat, že vám ho někdo vymazal, ten sen. A nebo on někam zapad a dokonce se může stát ještě věc, která já si myslím, že je velmi pravděpodobná, že ty určitý věci, které jsme jakoby zapomněli, se v pravou chvíli vynoří. Mm-hmm. Jo. Že stejně tak, jako když třeba čtete knížku a najednou po letech pochopíte význam toho odstavce, který vám tak vrtá hlavou, říkala jste, o čem to je, já tomu nerozumím. A po 10 letech v nějaký situaci říkáte, takhle to myslel ten autor. Ono vám to prostě naskočí. Mm-hmm. Ačkoliv 10 let
Patrně jste se tím nezabývala, patrně myšlenky jste na to neměla žádný. Ono to stejně někde je. Ono to někde je. A v určitou chvíli se to může vynořit. Jo. Můžou se stát věci, které třeba popisuje paní, jak se jmenuje, Jana Štrausová ve své knížce Děti nové doby nebo Děti nového věku. A tam ona píše, ona byla učitelka v mateřské školce a pracovala s dětmi, kteří si pamatovali ty různý minulý svoje tady jakoby životy a malovali na to potom obrazy. A ona jim nebránila, ona je nechala, oni to tam promalovávali. A ta říkala, že třeba úplně magický okamžik byl, když děti si malovali ve školce a najednou jedna holčička takhle zvedla oči na chlapečka, který tam taky maloval a řekla mu, ty jsi tam tehdy byl, víš, jak jsem zemřela v tom vlaku, ty jsi mě zachraňoval, víš? A ten chlapeček udělal jenom a malovali dál. A dál to nebylo a už o tom nikdy nemluvili, jo. Ale byla ta chvíle a někdy se vám stane, že v určitým momentě rozhovoru, setkání s někým, najednou jakoby si říkáte, ale počkejte, jako my jsme se už nějak viděli, nebo jsme se někde potkali. A teď tam něco jakoby je, a teď někdy se stane, že se to otevře ten příběh, jo, v té paměti. Někdy ne, někdy jenom je tam to tušení, jo, jakýsi. Takže ono to stejně patrně nezmizí úplně. Ale zůstává tam pod vrstvama dalších a dalších událostí. Stejně jako ten sen noční se přejede tím dnem, zazvoní mobil, už něco mluvíte, máte starost, běžet televize, zprávy, už jste tam zase chycená v tom levelu nějakým. A tohle to někam zmizí a pak někdy ve dne říkáte, je, já měla v noci dneska, ježiš, mi se zdálo něco, jak to bylo, a je to pryč. A, ne, a nebo se vám to zítra bude zdát znovu. Jo, prostě určitý vrstvy bytosti to stejně ukládají. To my tam třeba nemáme přístup vždycky, ale existují případy, kdy vás uvedou do hypnózy a vy zjistíte, že si to pořád pamatujete všechno přesně. Někde. Jo? Že vás někdo, a dokonce to nemusí ani hypnóza, může to být takový systém jako řízeného postupu vědomí, kde vám někdo řekne tak a teď jděte do toho okamžiku svý minulý smrti a teď řekněte mi, co tam je a vy to popisujete, že? Řekněte, jaká to peřina, kdo tam chodí v té místnosti, jak to tam vypadá. Normálně to tam najednou je. Ačkoliv to tam jako nemáte k dispozici, když si zamanete, jo, že byste si řekla, jak pak to bylo tehdy. No právě to je zvláštní, že jo? No, tak je to zvláštní, ale jak říkám, já nevím, když si někde tady povídáme, tak si můžeme být jisti, že v tuto chvíli touto prostoru prolítává spousta vlnění různých televizních signálů, rozhlasových signálů, radarových signálů, mobilních signálů, Wi-Fi. Tady co si zhmotňují, vibrují, navibrovávají a jako víme o tom nebo ne, když se o tom povídáme. No. Jo? A co teda, jakoby, co má být? Prostě tady je spousta věcí, ten prostor je nekonečný a všechno, co se nám děje, se odehrává na principu zaměřování pozornosti, čemu ji prostě věnujeme. A my z nějakého důvodu věnujeme pozornost něčemu. Patrně, kdybychom věnovali pozornost třeba udržování vzpomínek, a všechno, tak bychom možná měli pořád žít. Mm-hmm. Možná bychom byli schopni. A nebo někdy tam lidi procouvají, nadsouvají postupně, jo, couvají. Jakože z přítomnosti, toltecká rekapitulace se tomu říká, že jakoby couváte. Začnete dneska, jdete do včerejška, pak jdete takhle a pomalu couváte. A dostanete se až někam do nějakého svého narození a nadsouváte tam a třeba najednou se vám to otevře, to uvidíte. Neuvidíte tu mámu, jak jste na ní koukala tehdy. Mm-hmm. Jo, když jste vylezla. Tak třeba to přijde. Jo, takže ono to tam někde je. To, my spoustu věcí tak jakoby zapomeneme, pro to praktické takové užívání, ale oni nám někde naskočí. Často se třeba stane, že si nemůžete vzpomenout nějaký jméno a ono třeba naskočí za hodinu, úplně v jiný souvislosti. Mm-hmm. Povídáte si s někým jiným a říká, jo, když se jmenoval Josef, no, jak jsem si na to mohl nevzpomenout. Mm. Dokonce existují už situace, kdy si nemůžete vzpomenout na něco, co skoro každý den říkáte. A najednou, jak to je, teď mi to vypadlo. A teď to někde je, a kde to je? Jo, a ono to tam zase naskočí, je to tam. Takže je to spíš taková hra těchto těch, jako vzpomínek, té naší bytosti, jednotlivých sekvencí, které my tam který používáme. A asi hodně záleží na tom, jestli opravdu si přejeme
jako z hlouby duše, z hlouby z celého srdce. Jestli si přejeme vyvolat nějakou vzpomínku, anebo jestli jsme někam prostě jako zasuli. Mm-hmm. Říká se, že v okamžiku smrti uvidí člověk celý život zase kompletně. Jako celý tam. No, že, hlavně, že se podíváte na sebe sama očima těch jiných lidí. Mm-hmm. Že uvidíte ty situace jejich očima. Ty, kdy třeba vy jste si myslela, že jste jednala správně, a oni třeba jenom vidí, že jste byla příliš přísná. Mm-hmm. Nejno to uvidíte. Uvidíte ty fazety, ty aspekty, tu škálu toho, těch vidění sebe sama. Mm-hmm. Třeba někdo říká, že tenhle zážitek tam přichází. Jaroslave, posuňme se dál. Ano, prosím vás, děti. Na mě tlačí čas. Tak snažím se. Posuňme se. Jaký máte názor na reinkarnaci podle východního náboženství? Já na to žádný názor nemám. Mm-hmm. Na to je příliš mnoho názorů a teorií a debat a takový. A já si myslím, že se jedná o jakýsi posun síly, která se nějak posouvá, ale vůbec bych to jako destiluje sebe sama, ale úplně bych to nestotožňoval s jednotlivýma individuálníma existencemi. Mm-hmm. Proč se nebojíte smrti? No, protože jsem dvakrát v životě měl dojem, že už to je, že umírám, nebo že to je možný, že se to děje. A pak jsem pochopil, že to není ono, co mi to rozesmálo. A pak jsem pochopil, že až to přijde, tak to přijde, že to poznám v tu chvíli už. A že se není čeho bát. Já nevím, proč bych se měl bát smrti. Mm-hmm. Věříte v peklo, nebe, očistec a poslední soud? A to existuje takový vtip, že jak ta duše po smrti přijde do toho nebe a pak říká, mě by taky zajímalo to peklo, jaký je. A tak dobře, tak se půjdu podívat. A teď tam to peklo, tam hraje golf, ty tam někdy na baru sedějí a pařejí, ty tam hrají na kytary a takhle chodí, říká, to je nějaký divný, ne? To, a co je tam za těma dveřma? No, tam se nekoukej, ale mě to zajímá, ale dobře, otevřelo. Teď tam fakt v těch kotlích se snaží lidi, do nich píchají ty čerty těma vidlema, že jim křiče. A ta duše říká, co to je? A on říká, no, to jsou křesťané, oni to tak chtějí. A prostě bude to, jak budete chtít. Bude to prostě, jak to budete tvořit. Když lidi v hospicech sestry mi říkají, že lidi umírají, velice často, buď to tak, jak si přejou, anebo tak, jak se nejvíc bojí, čeho se nejvíc bojí. A že umřou tou formou smrti. Buď to, kterou si přejou, anebo který se strašně bojí. A teď záleží, jestli chcete po smrti se bát, nebo si tam přát něco. Možná se setkáte s tvůrcem. Možná, že to je mnohem zajímavější, než líst do pekla. A co si tam představujete? Co si představuji? Mm-hmm. Vy sám konkrétně, co bude po smrti, až opustíte tohle vaše tělo. já si moc z toho jako nezabývám se příliš tou myšlenkou, že bych tak jako... Nepomýšlíte na sebe prostě. Že bych tak jako doma seděl a říkal si, co asi bude po smrti. Ale doufám, že aspoň něco pochopím v tu chvíli. Že mi to bude umožněno uvidět to, co jsem přehlížel díky omezenosti svého pohledu. Mm-hmm. Ale... Vidím to jako velkou milost. Mm-hmm. Ty si myslíte, že ten život... Já si nic nemyslím. Dobře. Vidím to jako velkou milost. Mm-hmm. Tak jo. Jo, je jenom ten rozdíl. Mm-hmm. Tak Jaroslave, já děkuji za rozhovor. Prosím, těšilo mě. Děkuji moc, díky, že jste přijal pozvání. A s vámi, milí diváci, se taky loučím, mějte se krásně.